Děkujeme. Ve fakultní nemocnici se otevřel špičkový komplex 3 nových sálů pro kardiovaskulární centrum. Ta zásadní změna je nejen v nových rentgenových technologiích, ale především vlastně v dalších navazujících technologiích, které jsou řádně vysoutěženy fakultní nemocnicí. A já jsem velmi rád, že s otevřením těch sálů máme možnost používat nejen nové rentgenové technologie, ale také nové systémy pro zobrazení třeba průměru srdečních tepen. Ta investice dohromady je více než 100 milionů korun a z dominantní část je to hrazeno přes program REACT Evropské unie, kde jsme tedy byli úspěšní a poměrně i rychle jsme to dokázali zrealizovat bez komplikací. Stavební práce v suterénu budovy D1 začaly loni v listopadu. Práce byly náročné z důvodu toho, že se jednalo o rekonstrukci a také to probíhalo za částečného provozu bez narušení stávajícího sálu. Takže o to bylo náročnější, nicméně jsme se z toho úkolu zhostili a výsledek si myslím, že je velice pozitivní. Ta rekonstrukce proběhla v pozitivním jaksi slova smyslu v barvách, které mají evokovat to prostředí spíše ne nemocniční, tak aby pacient nevnímal ten stres vyšetření nějak hodně negativně, ale aby se tady cítil dobře. Díky novému vybavení se výrazně sníží radiační zátěž pro personál i pacienty. Rekonstrukce by měla přinést i zkrácení čekacích dob na vyšetření. Kapacita těch sálů se teď výrazně navyšuje a naším cílem je, aby jsme samozřejmě všechny urgentní výkony byli schopni provést okamžitě, což není problém. A elektivní výkony, to znamená výkony, na které se čeká, tam zkrátíme výrazně čekací doby, tak aby to bylo v řádu týdnů, což je akceptovatelné pro pacienta i pro plánování toho provozu a aby to nebyly léta tak, jak je to na řadě jiných pracovišť. Otevřením moderních sálů ale plány na rozvoj olomoucké kardiologie zdaleka nekončí. Nemocnice do budoucna plánuje i vznik výzkumného kardiovaskulárního centra. Na jeho koncepci se začne pracovat od září. Josef Čermák, Televize Morava.